A my vývoj epidemické situace probereme ještě s Václavem Hořejším, imunologem z Ústavu molekulární genetiky Akademie věd České republiky. Dobré dopoledne vám přeju. Den. Teď jsou tedy tři scénáře, optimistický, realistický a pesimistický. Kde stojíte vy v těch představách o vývoji? Já bych řekl, že já stojím v představě na super optimistickém scénáři. Znám ještě něco lepšího, než je ten optimistický vládní. A čím to, co vám dává takový klid, když pozorujete rostoucí čísla, byť mírně? Ta čísla rostou opravdu jenom mírně. To, co bylo v úterý, co vypadalo jako hrozivě, že tam je asi 500 nových případů, tak to bylo tím, že do toho bylo započteno třetina z toho, myslím, byla ta čísla z toho testování škol. A ten nárůst je opravdu mírný a zvláště dobré je, a je to očekávané, očekávali jsme to, že bude podstatně nižší doprovázený počet těch těžkých případů hospitalizací a následně potom třeba i těch úmrtí. A je pravda, že tahle ta čísla se potom projevují až se zpožděním takových 2 až 3 týdnů, ale ono to tady vlastně už ty počty případů několik dní nebo 2 týdny pomalu to začíná narůstat a neprojevuje se to nijak na těch těžkých případech. A to je všechno, co se dalo očekávat, protože je to dáno tím, že dneska ta populace je už v plně jiném stavu, než byla před rokem, je chráněná z velké většiny protilátkami a jinými imunitními mechanismy, které získali ti lidé, buď to očkováním, nebo prodělání té nemoci. A mně se zdá, že to celkové, jak se říká, promoření té naší populace, to znamená, když sečteme to, co lidi prodělali a jak jsou očkováni, takže je možná skoro nejvyšší na světě a že nám to teď v téhleté chvíli tedy dává určitou výhodu. A je potřeba poznamenat, že ale ta výhoda, která je i zásluhou toho, že tady hodně lidí to tady prodělal, byla získaná za strašlivou cenu, za těch více než 30 000 smrtích, ale je to tak. A to, že říkáte, je to tak, to znamená, že jsme, vy jste řekl dokonce, v 90% chráněni protilátkami pro iDNES. To je vaše domněnka zkrátka, anebo to skutečně můžeme předpokládat na základě nějakých dat a studií, že to tak je? To je, samozřejmě je to domněnka, ale já to vysvětlím, proč to tak myslím. To znamená, jestli máme dneska asi 55% proočkovanost celé populace, plus víme o tom, že 1,7 milionu lidí to prodělalo, ty to mají potvrzeno diagnosticky, ale je naprosto jisté, že těch lidí, kteří to prodělali, bylo daleko víc než těch 1,7 milionů. To je zase známo třeba z některých zahraničních studií, které se tomuhle věnovaly a bylo zjištěno, že jich bylo třeba 3x tolik těch lidí, kteří to prodělali. Takže je pravda, že tyhle ty dvě populace se částečně překrývají, ti, kteří to prodělali a kteří jsou očkovaní. Ale když se to dá přesto dohromady, tak je docela rozumný odhad, že těch 80 až 90% lidí je takto chráněno. Na druhou stranu i člověk očkovaný, i člověk s protilátkami se může nakazit, to už víme. Dává vůbec smysl ještě ten termín bezinfekčnost? Není to prázdný pojem, když už víme, že nakazit se může v podstatě každý, byť samozřejmě ten průběh třeba v případě, že máme vakcínu, je podle odborníků skutečně mírnější? Drtivá většina těch případů, o kterých mluvíte, to znamená to, že ti lidé nebo my, kteří jsme očkovaní, že se můžou taky nakazit, tak je ale takový, že o tom vůbec nevíme. Nakazí se jenom ty sliznice nosní nebo toho horního traktu dýchacího. Takoví lidé skutečně mohou i přenášet tuhle tu infekci, ale nezpůsobí jim žádné onemocnění. No a potom asi u malého počtu případů i ti lidé mohou onemocnět a je to taky očekávané, protože nikde nebylo deklarováno, že žádná ta vakcína nemá 100% účinnost, ale má téměř 99% účinnost proti tomu těžkému průběhu onemocnění. A to je důležité. Takže já bych chtěl znovu upozornit, že když uvažujeme o tom, jaká ta situace je a mohli bychom se děsit třeba toho, když bude někdy za 2 týdny třeba ten počet případů těch detekovaných teda těmi citlivými testy, třeba i 1-2 tisíce za den, tak zásadně důležité není to, kolik lidí je takhle pozitivních takzvaně, ale kolik lidí opravdu tu nemoc má a zvláště kolik z nich má ten těžký průběh, tu hospitalizaci, a případně pobyt až na té jednotce intenzivní péče. A to všichni odborníci vědí, že ta čísla budou 20x nižší, než tomu bylo při stejném počtu případů v těch minulých vlnách, kdy se ještě neuplatňoval ten efekt toho očkování nebo toho prodělání nemoci. Takže ten optimismus je oprávněný. Debata o protilátkách. Když se zeptám úplně lapidárně,
chrání lépe vakcína nebo infekce? My jsme si ze začátku mysleli, že bude chránit lépe asi to očkování. A teď některé první studie solidní, které se objevují ve světě, tak ukazují, že lepší ochranu pravděpodobně poskytuje to prodělání té nemoci. Ale samozřejmě brát to jako alternativu nebo dobrou alternativu očkování je úplně scestné, protože to je spojeno s nesrovnatelně vyšším rizikem těžkého průběhu a úmrtí. Ale když už teda se to stane, tak to vypadá, že opravdu ta kvalita té ochrany je asi vyšší u lidí, kteří to prodělali. No a to, že to ty lidi prodělali, tak někdy to ani nemusí vědět, nebo to nemají aspoň oficiálně potvrzené, protože se to nedali otestovat. A indikátorem toho, že to prodělali, je určitě to, že se u nich dají změřit ty protilátky, ty ochranné protilátky specifické proti tomuhle tomu viru. Bohužel nevíme, jaká je nějaká zaručená hladina těch protilátek a jejich složení, aby se dalo říct, že jsou dobře chráněni, ale v průměru je to tak, že když by se dalo říct tak přibližně, ano, má vysokou hladinu těch protilátek, tak je téměř jisté, že je docela dobře chráněný, srovnatelně dobře jako u toho očkování. Vzhledem k tomu vašemu super optimismu, bylo správné zrušit testování na školách? Já si myslím, že se to mohlo zrušit zvláště kvůli tomu, že ten počet těch záchytů byl opravdu minimální. Nic by se nestalo, kdyby se testovalo dál, ale myslím, že ani nic nebrání tomu, abychom se třeba za 14 dní rozhodli podle vývoje té další situace, že bychom to testování zopakovali zase v tomhletom podobném schématu, trojnásobném, jako bylo teď na začátku září. Je pro vás ten prozatímní výstup z testů ve školách, to znamená, jak říkáte, někdo to interpretuje tak, že se situace nezhoršuje, vy říkáte, že ten záchyt je minimální. Je to pro vás překvapení, že se nákaza mezi školáky tolik nešíří? Není to pro mě překvapení, protože když uvážím to, jaká je ta situace celkově v populaci, tak v té školní populaci je to určitě ještě lepší, protože ty děti, zvláště malé děti, jsou infikovány obtížněji, ta frekvence těch případů je méně častá, takže jsem to docela očekával. Abych řekl pravdu, tak mě to až jako pozitivně překvapilo. Nečekal jsem, že to bude až tak nízký počet těch případů. A poslední věc. Radiožurnálu jste v srpnu řekl, že z vědeckého pohledu je koronavirus nudný. Tak se zeptám, kdy tahle nuda skončí, jestli má koronavirus vlastně nějakou tečku. No já si myslím, že to skončí velice brzo, protože, jak už jsem říkal, ta odolnost té naší populace je vysoká zásluhou toho očkování, prodělání té nemoci. A úplně zásadní je, že je takhle chráněna velká většina té rizikové populace. Ale chtěl bych ještě na závěr poznamenat to, že naprosto nechápu, proč lidé, zvláště ti mladší, kteří se považují za méně rizikové, se nenechají očkovat. Že je tolik neočkovaných těch lidí, kteří by se mohli očkovat a kteří by se měli očkovat. Není opravdu pravda, že jim nehrozí žádné nebezpečí. Nebezpečí jim hrozí samozřejmě mnohem menší než nám, kteří patříme do té rizikové skupiny, ale když se nakazí nebo když onemocní 1000 lidí z téhleté méně rizikové skupiny, tak jeden až dva z nich umřou. A to je strašně vysoké riziko. Opravdu nechápu, jak někdo tuhletu ruskou roletu může hrát. Já vám děkuju za váš pohled, pane Hořejší. Pěkný den. Vám taky. Naschledanou.